Buzrat, ty piče, že tam miluje. Boris, Boris, jde už jede. Už jede. O, můj tata. No, ti mám čtyři fotky asi. Hej, ty sa, hej. Polska, moro. Slyš, slyš, to má Christiana Ronaldo. Ne, pojede tudy. Ale tudy, že to on. Potel, o to má Christiana Ronaldo. Ty píčo, matko, hej, já bych ho nová jebal. Odívej se. Do píče to auto. Tamto! Prej, tato. Vozí se, abych mohli zalajit bajsa za to. Přistáhám. Já ten gaj mrdám. Já bych ho doma jebal celou noc, mor. Na to auto, ne? Jo, biče, jdeme. Já bych ho jebal, ale mor pak to auto, chápeš? To auto mi. Ne, to je baba. A prý si koupil nějakou favorita. Ne, nedělej. Nedělej. Ty tak si úplně točí, jakože víš to. Jakože víš to, ne? Projdu, víš co, procházka, ne, pojď to. Já pojď tě snad. No comment, jde tam jde. No comment, no comment. Dík taky pohled, dík taky pohled na to. Ne, pičové. Hej, já jsem viděl Mary, hej, já jsem počal more Jelena Raje. Hej, tak on je pepraj. Hej, starý, počal mene, když jsi zlíbí. Viděl jsi moje video, starý? Jaké? Díky Mati, jo, ukáže. Ano, ale tady jak novinářka. Bez, bez publicity. Ne. Jdeme. Ukáž mu moje video, hej. Mu, ej, mu. Hej, pojď sem, pičové. Jdeme do piče. Jdeme, pojďte. Ticho, ty jde. Napadl kameraman. Ne! Napadl mě kameraman. Jak ty do disku, moje? No, když se ti ukážu, jo? Hej, však úplně chcípeš do toho videa, hej. Hej, však chcípeš do toho videa, hej. Úplně tak se napíš. Jež, nerozbrejte se. Ale tak já za to nemůžu. Ne. Kom, krava, dobré, jdeme. Jdem krava. Mám někdo mafián. Dík, dík, brýle. Jo, já jsem to udělal. Já ti něco řeknu. No, mluv. Hovno smrdí. Super. A prdno taky. Hej, víš co, hej bracho, slyšel jsi to, hej, ty pičo, ty jsi mě gangster, mor. Ne, no to počkej, co jsi to chtěl říct? Ne, že jsi gejoš, lajoš, piča. Tak jo, ale jsi vždy napsat. A já bych psal ty tisku. Já budu repovat, jo? Jo. Jej, ty repovat bych chtěl. Ne, počkej. Jo. Potom to zapneš. Dobře. Tak zapni. No počkej, netoš ty, já se třeba jdeme na druhou stranu. O, on se může dělat, ale ne, ho víš. Co oni tam dělají, more? Já jsem možný. Hej, já se třeba podívat na druhou stranu. Hej, mám se